Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o státním rozpočtu z pohledu počtu zaměstnanců na našich ministerstvech. Bude to o milostivém létu, tentokrát z pohledu firem. Poté nastíním a v příštím díle to dorazím, jak máme utrácet na vánoční svátky. A pokud je o dvojí metr, tam se zaměřím na dvojí metr prezidentských kandidátů. To je takové věčné téma. Dnes se ale do toho pustíme tak jedna taková připomínka, takové avízo. Rozhodl jsem se, že mezi svátky, mezi Vánočními svátky, uspořádám druhý, v pořadí druhý živák. To znamená, kdo z vás má zájem se mě na něco zeptat, a může se to týkat jak politiky, tak i třeba nějakých neformálních témat, se třeba Vánočních svátků, napište mi. A zase heslo je živák, abych to... Snadněji našel a mohl skutečně odpovědět na vaše otázky. A teď už jdeme na dnešní díl. Aktuality týdne nemohu začít ničím jiným než schvalováním státního rozpočtu na rok 2023, který jsme ve třetím čtení schválili minulý týden v poslanecké sněmovně. Schodek je navržený vládou minus 295 miliard. Já tvrdím od začátku i tady ve všech dílech, že bude ten schodek vyšší, že to je číslo vycucané z prstu. Dokonce jsem se vsadil s kolegou Havránkem, poslanec za ODS, že kdo, když ten schodek bude vyšší, tak on bude celý den při dalším jednání o rozpočtu na následující rok chodit v kravatě, slávě, protože jsme obrvali Spartěni, když bude stejný nebo nižší ten schodek, tak budu já chodit v této kravatě, takže se máte příští rok na co těšit. No a když už jsme u toho, u toho rozpočtu, tak já se tentokrát zaměřím na jeden aspekt a to je počet státních úředníků. To je totiž věc, za kterou nás současná koalice minulá opozice vždycky kritizovala vy nabíráte státní zaměstnance, vy nabíráte úředníky, my až se tam dostaneme, my to proškrtáme, my budeme šetřit. Tak, takže na straně příjmů, to jsme si řekli. Tam já tvrdím, že ty příjmy z těch různých daní a odvodů nebudou takové, jak se plánovali, respektive je v tom i zmatek a tak dále. Pokud je o výdaje, tak tam žádné škrty, pokud je o státní zaměstnance, nejsou. Tak, Abych to doložil, tak tady já mám takovou tabulku pro vás. A tam z toho vidíte, teď je to ve větším, že ministerstva bez podřízených úřadů budou mít k prvnímu první 2023 o nějakých 100 100 zaměstnanců více než k prvnímu první letošního roku. To znamená, že na ministerstvech přímo v těch budovách, v těch budovách ústředních. Orgánu, bude o 100 zaměstnanců více. Když bychom vzali ministerstva, včetně podřízených úřadů, a obecně celkem, tak celkem tam k poklesu dochází, to je pravda, asi o 900, o 900 míst. Nicméně je to zajímavé, že se to děje všude jinde, jenom ne na těch ministerstvech, ne, jenom ne v té centrále tady. Ale oni přece říkali, tato koalice, že bude šetřit především u sebe. Takže tam neplatí to, co já jsem vždycky tady říkal a někdo mi říkal, že, že, to jsou drobné, že máme víc místopředsedů, že tady je víc politických náměstků, ty mají ty svoje aparáty a podobně. Já jsem vždycky zdůraznil, že to je jako symbolicky ta částka z hlediska státního rozpočtu, ale že to je právě ten symbol. Lidé šetřete, ale my tady naopak budeme kinout. No, a tady to je černé na bílém, že to není jenom přímo na těch pozicích minister, náměstek a podobně, nebo místo předseda sněmovny, ale že přímo na těch ministerstvech je o 100 lidí bude více. Takže mě by zajímalo, kde jsou ty škrty. Já je tam nevidím. Tabulku si můžete prohlídnout. A já to budu i nadále sledovat. To znamená, příjmy nafouknuté, výdaje nejsou seškrtané. Takže mě by zajímalo, v čem je ta přidaná hodnota této koalice. Co dělá výrazně, významně lépe, když se tak chlubila, když byla v opozici. Já tvrdím, že vždycky, když je někdo v opozici, tak má velký oči. A když je potom e, přebírá tu zodpovědnost a stává se koaličním subjektem, tak v té chvíli najednou to vidí úplně jinak. Už to nevidí tak barevně, tak rozšafně. A výsledkem je, ne že se škrta, je plus 100%. To, že celkově je minus 900, tak to, že se to dohání v nějakých institucích někde, otázka je na úkor čeho. Jestli se propouští lidi na hygienách, tak mně to přijde úplně absurdní. Jo, na hygienách bych já nabíral, naopak, když už jsme teda u toho. A na ministerstve bych škrtal. Jo? Ono to jde dokonce proti, proti tomu směru. Já to budu i nadále sledovat, ale řekl jsem si, že tuhle tabulku vám tady představím. Teď. Teď zase jeden takový drobný návrat k EET, jak se dneska říká moderně, přišlo WhatsAppem. Tady taková jedna fotka. Vidíte, herec Abraham z filmu z filmu Vrchní prchní, výborně zrušili EET, může jít zase do akce. Já děkuji za zaslání toho obrázku, myslím si, že to krásně ilustruje a vlastně to souvisí s tím předchozím tématem státního rozpočtu. Že totiž tahle vláda, jak jsem řekl, příjmy nic, výdaje nic, ale můžete efektivní výběr těch stávajících daní. No a i tam to jde proti směru, že vlastně to, co zefektivní, zefektivní ten výběr, tak oni zruší. Zruší EET i v té gastronomii, kde to nějaký smysl dává. Takže vrchní prchní bude tady opět vybírat hotovost za své kolegy. Tak, Poslední věc, která se týká cen energií a zastropování. Vyšla minulý týden docela zajímavá zpráva, že Čes vyzval své zákazníky, aby do konce listopadu, to se stalo, si udělali samo, samo odečet elektřiny a plynu, což teda, se měl doposud do pocit, že většina lidí stejně takhle dělá. Podle Česu to pomůže údajně k vhodnějšímu nastavení nových záloh pladeb pro příští rok. Já jsem to dal, tady máte zase odkaz, budete mít dole pod videem na ten celý článek, který vyšel v hospodářských novinách. Mně to přišlo docela zajímavá zpráva, protože v těch nových zálohách se promítne stejně zdražení té elektřiny a podle vyjádření ČEZu většina klientů Čes bude platit za stropované ceny. To znamená to, co jsem já vždycky kritizoval. Vláda zastropuje ty ceny a co udělají ty firmy? No ty, ty vám to dají přímo tu stropovou cenu takže trochu mi to přijde zase takové nelogické, nebudu všechno kritizovat za každou cenu, ale vlastně každý zákazník dostane zastropovanou cenu, ale ten samoodečet má vést k větší efektivitě. A k lepšímu individuálnějšímu nastavení nových záloh. To mě teda zajímalo, jak, když vlastně zároveň se tvrdí, že všichni budou mít tu zastropovanou cenu. Já se potom k tomuhle tomu tématu ještě dostanu úplně na závěr, kde bude tak budu mít takový přehled pro vás, i, i grafický, co jsme navrhovali my a co přijala tata vláda, tato vláda v nějakém čase. Týká se to právě i toho zastropování e, cen energie a ale tady jsme to už vyčerpali a my můžeme jít na ochranu spotřebitele. Rubriku ochrana spotřebitele začnu klasicky milostivým létem, protože 30. listopadu skončilo milostivé léto. Dvě já jsem rád, že ta akce proběhla. Zatím pro vás nemám žádná oficiální čísla. Z toho, jaký byl o to zájem, si myslím, že to je na úrovni možná trochu lehce pod zájemem u milostivého léta 1. A já mám v této chvíli pro vás vlastně takové dvě novinky, které se týkají v úvozovkách milostivého léta na příští rok, jakkoliv bych to tak nenazýval, protože už jsme řekli, že milostivé léto už se opakovat nebude. Ta první věc, ke které se budu pravidelně vracet, je, že se takzvané milostivé leto bude týkat i těch exekucí ve vztahu k veřejnoprávním institucím, které ale neřeší soukromí exekutoři. Nejčastěji finanční úřad si to vymáhá sám, nebo celní, celní zpráva. To by mělo být příští rok. Až budou nějaké konkrétní další informace, tak vám je tady určitě sdělím. Druhou informací ke které bych se dneska trošičku chtěl věnovat, je, že by se to takzvané milostivé léto, nechtěl bych tomu dávat tento oficiální název, protože to už vlastně skončilo, že by se to mohlo týkat i firem. Nejenom tedy těch fyzických osob a, a živnostníků jako do posud, ale firem. Konkrétně jde o dluhy u České zprávy sociálního zabezpečení, kde je, má dluhy až 262 tisíc firem. A Ministerstvo práce a sociálních věcí eh, předpokládá právě mimořádné odpuštění penále z dlužného pojištění, dlužného pojištění na sociálním zabezpečení, to má sociální pojištění, eh, vlastně na podobném principu, jako bylo to milostivé léto 1 a milostivé léto 2. To znamená, že by se vlastně k tomu eh, mohly připojit eh, firmy, kde typicky ty dluhy vznikaly při neplacení pojistného na, na sociální zabezpečení. Já bych to nazval takový jakoby restart. Jo, nenazvíme to jako milostivé léto. E, tak, zase, až budou e, nějaké, e, nějaké konkrétní informace, tak, tady, e, tak vám je tady dám. E, předběžně by se to mělo odehrávat přesně za rok, to znamená mezi 1. zářím a koncem listopadu, vlastně ve stejný termín, jako běželo to milosti ve dvě, zjednodušeně se to prostě bude týkat firem. A já všechny ty parametry, které až budu mít přes nějaká konkrétní čísla a údaje pro vás, tak vám je tady samozřejmě s radostí sdílim. Tak, to je první taková informace. Druhá se týká novely zákona o elektronických komunikacích to je takzvaný ten otravný telemarketing. Ten skončil vlastně, nebo měl skončit k prvnímu sedmí letošního roku, kdy se vlastně obrátil ten princip, že má vám někdo volat s tím, s různými nabídkami, tak vy musíte proaktivně dát souhlas. Ne jako to bylo do posud nebo do 36. že jste museli aktivně dát nesouhlas. Tak, no, co se stalo? Stalo se to, že některé subjekty dál volají. Počet stížností, které sbírá Český telekomunikační úřad, ČTU, se násobně zvýšil. Tady vidíte odkaz na článek, a tamto krásně se popisuje. Obdrželi více než 220 stížností, což je násobně více než, ne, než do posud, což je dáno tím, a tou medializací, i tím, že já jsem tady o tom hovořil a budu se k tomu často vracet, to znamená, že se zvětšuje povědomí lidí o tom, že prostě jim nikdo nemá volat, protože oni aktivně nedali, pokud aktivně nedali souhlas. Takže se mohou obrátit na, na ČTU, dát stížnost a vlastně nějakým způsobem pomoci ukončit tuto aktivitu. Protože jedna věc je, že my změníme zákon a druhá věc, že někdo to pořád bude zkoušet. A my, když tam tu stížnost nedáme a ne, ne, neukončíme ji, tak v té chvíli ty firmy to budou zkoušet dál. Je pravda, mě také, co chvíli někdo volá, ta, ta frekvence je menší, než byla předtím, ale je to tam stále. Takže já vždycky ten hovor ukonču, že se obrátím na ČTU, že jsem nikomu svolení nedal. Takže když to budeme říkat všichni, tak nám tyhle ty báječné nabídky přestanou, přestanou, chodit. Celý trochu problém je v tom, že ty samotné stížnosti u ČTU nejsou úplné. To znamená, že ti samotní spotřebitelé tam nevyplní všechny ty údaje, takže vlastně ta stížnost se potom odloží. Tak já jsem se tady našel a řeknu vám to, co, co ta stížnost musí obsahovat. Čas hovoru, jméno poskytovatele služeb elektronických komunikací, což může být ale někdy problém, telefonní číslo, telefonní číslo, ze kterého bylo voláno a stručný obsah toho hovoru. A když tam něco z toho chybí, tak to ČTU jakoby nemá jako odkud to začít rozplétat. Takže potom se stává, jak oni píšou, že oni potom zpětně volají toho, toho spotřebitele a ten už potom nereaguje. Jo? to znamená, že ta, ta informace, ta stížnost je nekompletní. To znamená, jedna věc je cizí hovory buď nepřijímat, nebo potom si opravdu jako stěžovat a tím minimalizujeme, že se nám to bude opakovat a potom tu stížnost dorazit. To znamená fakt si dát tu práci, kdo nám volal, co bylo obsahem, dát si dám toto telefonní číslo, reagovat na podněty a další otázky ze strany ČTU. Takže tolik, takzvaný, já tomu říkám, otravný telemarketing. Doufám, že máte podobné zkušenosti, pište mi to v komentáří, Jestli vám volají více či méně. Poslední věc, informace v této rubrice, utrácení na Vánoce. Připravil jsem, nebo jsem znovu oprášil, bych řekl, z doby, kdy jsem šířil finanční gramotnost, desatero pro utrácení na Vánoce, kde mám takových deset základních rad, jak se chovat, aby jsme si nemuseli půjčovat na Vánoce, jak je prožít aniž by to bylo pro nás finančně nákladné. Budu se tím detailně zabývat příště, tak je takové lákadlo příště, bude desatero pro utrácení na Vánoce. Pro tuto chvíli bych řekl jenom jednu základní informaci. Na Vánoce si prosím nepůjčovat. Nepůjčujme si peníze na Vánoce. Platilo to vždycky, já jsem to dělal tady 15 let, to desatero jsem jenom trochu jakoby zmodernizoval, ale ono je aktuální 10-15 let furt stejně a je to furt stejné. Ale tentokrát to platí dvojnásob, z hlediska situace, kterou máme, inflace, nárůst nákladů, zdražování, energetická krize a podobně. Takže vůbec, prostě prosím, já bych, já bych to řekl takhle, si, kdo nad tím přemýšlí, vemte si gumu, vygumujte si to z hlavy. Na Vánoce se nepůjčuje, kupujeme jenom ty věci, na které máme, nebo se domluvíme s, s, s příbuznými, známými, s rodinou, je, že prostě ty Vánoce nebudeme prožívat tak opulentně s nějakými honosnými dárky. Je, prostě na Vánoce se nepučuje. Tečka. Jo, tečka. Takhle to je. No a potom příště já už budu v nějakém větším detailu, je, kde vás tím provedu. A teď už je na řadě politická hyperkorektnost. Politické hyperkorektnosti vám dnes představím dvě témata. To první je ze zahraničí, a asi jste to zaregistrovali i pod takovým titulkem, který by mohl být nazván politicky nekorektní. Jo, proto se to krásně hodí do této rubriky. Bidenův nebinární náměstek kradl na letišti kufr. Hrozí mu až pět let vězení. Jo, teďka tady to vidíte i s tím obrázkem. no. A teď se kolem toho rozproudila debata, proč tento poradce amerického prezidenta, vlastně proč je ta celá situace popisována jako Bidenův nebinární náměstek, proč to není jenom Bidenův náměstek a podobně. Mezi jinými můj oblíbený Dan Přibáň. Bidenův nebinární náměstek radl na letišti kufr hlásat titulek. Krásce ale nemá, ale jak s tím souvisí, že je nebinární. Bidenův židovský náměstek kradl na letišti kufr. Jak to zní? Ano, jako z novin Třetí říše. Jak když je třeba ukázat, že je určitá skupina lidí špatná? Píše on. Zaprvé ten příměr e, s tím židovským náměstkem je opravdu e, pokulhává, e, je za mě naprosto nevhodný, nebo říká nekorektní a nevhodný, e, protože v Třetí říši víme, že e, <laughs> Židé byli pronásledováni. Takže ten titulek prostě by znamenal vlastně jakoby další pronásledování těch lidí. Já jsem si dneska nevšiml, že by nebinární lidé byli pronásledováni. Naopak mám skoro pocit, že jsou pronásledováni ti, kteří si dovolí něco takového kritizovat. Jo? Takže tam ten příměr vůbec eh, jakoby není. Eh, a neštimuje, nezapadá tam. No, já jsem chtěl vlastně tady říct to, co za mě řekl senátor Zdeněk Hraba, aby to bylo takové košaté tak vám tady dám print screen jeho tweetu, který to vlastně popsal úplně přesně, jak bych na to reagoval já. Je to paradox. Když byl jmenován poradcem prezidenta Bidena, byla jeho gender neutralita vyzdvihována. Zatímco když ukradne na letišti kufr, tak je podle mnohých špatné to zmiňovat. Mám návrh, co kdyby se to třeba nezmiňovalo vůbec, ani v pozitivním, ani v negativním smyslu. Přesně tak. Takže dokud to bylo jako takový ten modní trend, tak to bylo všude zmiňováno, jakože to je přesně ta, nám, ta diverzita, to, jak ten Biden má jakoby široké obzory, kdo všechno pro něj pracuje, jak je hrozně moderní a tak dále. Proběhly všechny ty fotky tohoto, toho poradce a bylo to v pořádku. V momentě, kdy potom je nějaká negativní věc s ním spojená, tak najednou to vadí a najednou se ta a samá věc důrazňovat nemá. Takže to kromě, skoro bych řekl, politické. Hyperkorektnosti spadá i do dvojího metru. Jo, že budeme to zdůrazňovat jenom, když se to hodí. A když se to náhodou nehodí, tak to zdůrazňovat nebudeme. Myslím si, že pan senátor to napsal naprosto přesně. Druhá věc se týká České republiky a to konkrétně tady digitálního číselníku nebo hodin, jak, jak chcete, které jsou teďka naletné. V Praze na letné vidíte to z nábřeží, které vlastně jsou to, oni to představují jako klimatické hodiny, 8 metrů vysoké, 35 metrů široké, které vedle metronomu, který tam znáte, který tam je nad, nad schodama, který bude odměřovat čas, který zbývá k zamezení nezvratných změn klimatu. Jo? Takže mi teďka tady, já to beru za politickou hyperkorektnost, vysvětlím. Takže teďka se tady bude bojovat proti klimatu. Zase absurdně, že se tam odpočítává. Docela by mě zajímalo, jak se tam bere ta, ta elektřina, ta energie do toho, jestli to je ze sluníčka, z větru nebo nějakým jiným způsobem, jestli to samotné nepřispí, nepřispívá právě k té změně klimatu s určitou nadsázkou, to tady, to tady e, sděluju. No a mezi tím, kdy tyhle ty hodiny. Kdy se o tom začalo psát, tak už na sociálních sítích se objevovaly různé fotky. Ta první je, kde tady vlastně na nábřeží dole pod těmi hodinami vlastně demonstruje nebo stojí s takovými papíry členové pirátské strany a vlastně bojují za, za konec uhlí, za. Za boj proti těm klimatickým změnám, a že to je vlastně v pořádku. To je ta první fotka, ta druhá, už si z toho začali lidé dělat srandu, takže tam vidíte, tam původně na tom místě byl Stalinův pomník, tak ten je tam tak jako předělaný, že tam vidíte obličeje některých našich eh, politiků z, z pěti koalice. No a já tady o tom hovořím, mě to přijde celé absurdní, jo, přesně za sedm katastrofický. Vize. No, a jak se o tom psalo, tak já jsem našel, je to v angličtině, takový seznam různých katastrofických předpovědí. Tak když se tam podíváte, když tomu budete chtít se věnovat trochu, tak si zastavte tohle video a můžete to projet. Já vyberu pár věcí v roce 66, že ropa dojde do deseti let. Potom v roce 1970, že v roce 2000 tady bude doba ledová. Dobře, ne globální oteplování, globální ochlazování. Jo? To byly všechno věci, když se podíváte v 70. a 80. letech, že bude doba ledová, že bude globální ochlazování. Zase se tam opakuje, kdy dojde. Kdy dojde ropa, potom, že v roce 2005, že Manhattan bude pod vodou do 10 let, to znamená do roku 2015, a tak dále, a tak dále. Podívejte se na to. Pak teprve v těch posledních deseti letech začíná globální oteplování. Všechny tyhle ty katastrofické scénáře, to vždycky někdo s tím jako vyšel, že je to tutovka, a, a nikdy se to nenaplnilo. Tak se na to podívejte, jak to všechno běží a leží. Podobný osud bude s těmito hodinami, jenom vůbec jako nechápu, že někoho napadlo vlastně do toho investovat část tu energii. Eh, nevím, co to, komu má tohleto jakoby říct, jestli to máte lidi vystrašit, nebo jako, není třeba tohleto fake news? To někdo opravdu spočítal, že přesně za sedm let, tedy dojde k nějakým eh, změnám, které budou vést, že když se do sedmi let něco nestane, tak budou nezvratné změny klimatu. To to, to skutečně eh, takhle je. Eh, takže klidně by se to mohlo, by to spadat jako do... Eh, do do fake news nebo do dezinformací. Každopádně mě to přišlo jako zajímavé i v tom kontextu všech různých dalších katastrofických předpovědí dát v této rubrice a my se posouváme na dvojí metr. No a jsme v podrubrice dvojí metr a tady skoro se toho stane takovou klasikou, se už po několikáté zabývám kandidáty na prezidenta České republiky. Tentokrát mě zaujalo, že ministerstvo vnitra neuznalo podpisy a sběr podpisů u některých kandidátů a zaujalo mě, jakým způsobem se to potom komentuje na sociálních sítích. A to nejenom od těch lidí, kteří tam normálně běžně jako chodí, ale i od novinářů, kteří svými komentáři, články ovlivňují potom to veřejné mínění. Teďka konkrétně narážím na to, a tady to vidíte, zase před země, aby to bylo úplně jasné, že ministerstvo vnitra dokonce neuznalo v rámci petice na podporu kandidatury Karla Janečka i podpis Karla Janečka, to znamená jeho vlastní podpis. Jo, když se na to podíváte, takže ta dvojka vypadá jako jednička a tak dále. Ano, já rozumím tomu, že to tam hodnotí nějaký stroj, nějaké jako robotické hodnocení. Nicméně mně přijde v momentě, kdy ten kandidát spadne těsně pod 50 tisíc, což se netýkalo zóna teda Karla Janečka, ten je asi tuším tisíc hlasů, ale i tak je to docela těsně. Ale myslím si, že to byl kandidát Diviš, který měl asi o 116 hlasů méně. Tak tam bych já skoro šel potom, aby to bylo ručně přepočítáno, protože to je taková těsnota tak těsně pod tím, že než někoho poškodit, tak bych to dělal ve prospěch toho klienta, nech klienta, pardon, toho kandidáta. Nechtě voliči rozhodnou, jestli za to stojí nebo ne, ne úředníci. No a tady mně přišlo úplně absurdní a ten dvojí metr vidím v tom, že prostě Karlovi Janečkovi škrtli i jeho vlastní podpis, jo. Teďka beru stranou, že on sám sebe jako podepsal jako kandidát, tak logicky, že jo, tak když někam kandiduju, tak s tím asi souhlasím, že jo. A, ale mě tam na tom vadí to, že vlastně se to komentuje tak, že si z něho dělají lidi srandu, že neumí napsat jedničku, že si za to může sám, že nezná přesně adresu, protože tam je prý chyba i v té adrese, že tam plete číslo popisný, číslo orientační a tak dále a tak dále. A já jsem si tam představil najednou, kdyby se tohle stalo třeba Danuši Nerudový. Umíte si představit, že by se jí stalo, že ona je těsně před, pod 50 tisíci? Jestli by se takhle to psalo? Jestli by se právě nepsalo to, co říkám já, že to je tak těsně, že to může tomu kandidátovi ublížit, že by se to mělo přepočítat celý a nespoléhat na, ne, na nějaký počítačový Počítačový rozbor. Umíte si představit, kdyby, kdyby se tohle to stalo někomu z těch kandidátů, jako je Danuše Nerudová nebo generál Petr Pavel, dvojka jednička? No to by byly najednou rozbory, jak se píše jednička, jak se píše dvojka, že přece je z toho patrné, že to je on, z toho vyplnění toho zbytku. Jo, že tam je číslo občanky, pak to, to číslo, kromě té dvojky jedničky, vlastně totožné, adresa, všechno, že to, že to naprosto, odpovídá. Kdo z vás někdy se podepsal, tak víte, jak to podepisujete na té ulici e, rychle. Tak, e, a nejsme zvyklí psát, že ho furt ťukáme do počítače. Takže e, jako si troufám říct, že každý z nás tam to, ta, ty, ta čísla zašmodolí. A tady je přece na první pohled přece vidět, že všechny ty ostatní údaje e, tam pasují. E, umíte si představit, kdyby se to týkalo těch preferovaných kandidátů? No to by byl frkot že úředníci vlastně, ne voliči, úředníci rozhodují, kdo smí a nesmí kandidovat, kdo si smí ucházet o ty lidi, o hlasy lidí. A najednou tady je to hrozná bžunda, hrozná sranda, legrace a neumí to vyplnit a tak dále. Za mě fakt jako dvojí metr a to opravdu není můj kandidát. Jo, já to mám fakt jako padni, komu padni. Není to můj kandidát. Jo? Já bych ho nevolil, ale prostě má právo se o to ucházet a jestli se vyřazují takovéhle podpisy, no tak má velkou šanci spochybnit, že takovýhle vyřazených podpisů tam bude tolik, že bude mít zpátky nad 50 tisíc. No a to pak je otázka, je tohle to jakoby fair? Někdo jede kampaň a někdo se vlastně teďka bude právní cestou dožadovat, aby tu kampaň mohl vůbec začít a vést. Tak, pokraču dál v dvojím metru, protože mi k minulosti generála Petra Pavla napsal napsal je pan Martin Prudič, tak nevím, jestli se tak jmenuje, nebo tam má jenom, že je Prudič, to nevím, mi napsal takový tweet, kde přímo píše o dvojím metru. O, o, o mém dvojím metru. Tak kam je nám to zařadit, než do pořadu dvojí metru do podrubriky této. A on tam vymyslel v skutku originální dělítko. Než začnete mávat dvojím metrem, pane Nachere, vidíte, tak vám k tomu řeknu svůj názor. A sice ten, že udávat své okolí potažmu přátelé a nebo se školit na špiona proti mocnostem v té době nepřátelských je sexak, sexakrá rozdíl. Jinými slovy, když u jednoho se tou minulosti zabýváme a řešíme, jestli byl, nebyl, spolupracoval, koho udal, neudal. Toto já jsem ještě neslyšel teda nikoho, že by někoho Andrej Babiš udal, jak tady píše, jak tady píše Martin, prudič udávat své okolí, potažmo přátelé, tak to, to, to je úplně mimo, ale nech teda, ať mi napíše, koho, kdy, jak udal. A zároveň ten a samý člověk, jako brání někoho, kdo prostě prokazatelně byl ve vojenské rozvědce. Byl, školil se, dokonce byl nějaký, jak jsem tady byl, teď se k tomu nebudu vracet, eh, nějakým aparáčíkem v KSČ, nějakým předsedou, eh, nějaké buňky. To znamená, ale teď se to nehodí na jednou, tak buď se v té minulosti nebudeme babrat na jednou, anebo to budeme takhle, takhle dělit úplně je, bizarně. Jo? Takže jeden jako udával, furt nevím teda koho udal, ale a druhý se jenom školil na špiona, tak to je vtipný. Jo? To je vtipný. Tak tady ten dvojí metr nám roste úplně, je, úplně zadarmo, abych tak řekl. Poslední věc z dvojího metru demonstrace proti covidovým opatřením a zásahy policie e, v Číně. Tak, já se určitě nebudu snažit srovnávat ta opatření u nás s Čínou. Obecně v Evropě s Čínou. To bych si netroufl. Tam si myslím, že to přepalují, že se tam úplně jako zbláznili. Nicméně, ten zásah té policie, když si vzpomenu na záběry z Holandska, když si vzpomenu na Kanadu, když si vzpomenu, jak v Kanadě demonstrantům zmrazili bankovní účty, a já jsem tady o tom hovořil, jestli si na to vzpomenete, tak v té chvíli, to se na mě nezlobte, prostě to, co se děje v Číně, je odsouzeníhodné, hodné, ale úplně stejně jako to, co se děje, nebo dělo, dělo v Holandsku, když tam demonstrovali třeba ty zemědělci, nebo v Holandsku, v Německu, zejména v Kanadě, v Austrálii, když v Austrálii také zavírali úplně celá města kvůli deseti eh, covid pozitivním. My to přece víme. Takže eh, a já, bych, já jsem kritizoval tehdy ty zásahy policie a budu kritizovat i současné zásahy v Číně. Ale ten dvojí metr je v tom, že tehdy eh, se to přecházelo. Lidé mají dodržovat pravidla a podobně. Nebavím se o České republice. Nebavím se o jiných evropských městech, ale ty přepálené věci, zejména, jak říkám, Kanada, Austrálie, tak tam si myslím, že to bylo přes čáru. A jak je možné, že někdo to tenkrát polknul, překousl a šel dál a u té Číny mu to najednou hrozně vadí. Mně to dokonce vadí přece opačně. Ve Čína se říká totalitní země, tak tam je to očekávatelné. A naopak v Austrálii, v Kanadě, v Německu, v Holandsku, v demokratických zemích, tam je to přece překvapivý ten moment, že ta policie až takovým způsobem na někoho zaklekne na ulici, že, nemá, že neměl roušku. Ty záběry z Německa, z Holandska, to bylo přece šílený. Teď jemu mu ublížili víc, než to, že neměl roušku na ulici, ne vevnitř v budově, na ulici. Teď to všichni pamatujeme. No, tak to je za mě dvojí metr, který jsme tady prožívali ten minulý týden. Protože ti, kteří to nechávali být, tak najednou se hrozně rozčilovali nad zásahy policie v Číně. Dobře to popsal Ondřej Dostál. Číňané demonstrují proti logaunů a média jim fandí. Kde ale byli, když se proti restrikcím stavili Nizozemci, Rakušané, Češi? Nazývali nás dezoláty, přali nám smrt či koncentrák. Místo vědců zvali největší panikáře, pokrytci, ale což základní práva stále nejsou zadarmo. Tak on to vlastně popsal trošičku jinak než já. Já jsem tady ale použil na, na ten popis té situace toho dvojího metru a máme před sebou poslední dnešní rubriku. Ze zajímavých komentářů ze sociálních sítí jsem tentokrát vybral takovou atypickou věc obrázek, infografika, jak chcete. Není to žádný tweet nebo print screen z nějakého eh, facebookového textu. O co jde? Jde o to vlastně o schrnutí našich návrhů v oblasti energetiky, což je téma, kterým jsem dneska začal, a naproti tomu, co udělala tato vláda a s jakým spožděním. Takže vlevo je fotka Karla Havlíčka, vpravo ministra Josefa Sikely. Já to zase projedu velmi rychle. Když vás budou zajímat každý ten řádek, vždycky červeně tam vidíte to spoždění. 9, 9 měsíců, 7, 5 a tak dále tak si to, když vás to bude zajímat, si zastavte to video a projděte si to detailně. Tak, v lednu navrhujeme odpuštění poplatků za obnovitelné zdroje. Ty, vlastně tato vláda schvalovala až někdy v červnu, v červenci a vlastně budou odpuštěny až v říjnu, devítiměsíční spoždění. V únoru jsme poprvé hovořili o zastropování cen energií. Ty nastávají až v listopadu, kdy zákazníci platí, platí nižší zálohy díky vládnímu programu zastropování. V Dubnu jsme navrhovali vlastně poprvé vyhlásit takovou podporu v rámci krizového řízení podnikatelů, protože to netýká jenom spotřebitelů, k tomu došlo až v listopadu. Až v listopadu. V červenci Kritizujeme úsporný tarif, protože je překonaný, protože tak dlouho ta vláda se rozhodovala dělat úsporný tarif, až potom vlastně navrhla to zastropování. Že jo. V říjnu Josef Sykla spouští energetický úsporný tarif, aby jej v prosinci ukončil, protože ho nahradí to zastropování. Takže vlastně se tady čtyři měsíce vládní koalice hádala, aby tady pak fungovalo něco měsíc. No, jinými slovy, pak je tam i podpora pro velké firmy, to jsme říkali už v září, ministr s tím přišel e, v listopadu a tak dále. Podívejte se, podívejte se na to, e, myslím si, že to krásně ukazuje za prvé, že vláda nekomunikuje s opozicí vůbec, prostě si jede jak tank a je to úplně jedno, vlevo, vpravo se střílí a oni si prostě jedou, neposlouchají, poslouchají nějaké svoje odborníky, ne všechny, dokonce mám pocit někdy ani ne ty svoje vybrané, válcují nás, pak na ty naše některé nápady přijdou, ale pozdě, takže oni nemusí stačit. Prostě mně to přijde škoda. Platí li teze, že ta energetická krize, nejenom ona, a ta současná situace zaviněná válkou na Ukrajině je bezprecedentní, tak pak koalice, opozice, prostě si na to nehrajme. Ale to musí přece, to první musí s tím přijít ta koalice. Ta musí nabídnout tu ruku ta má, má dát tu podanou ruku. My dáváme pořád, jak tady vidíte. Oni nás neposlouchají, pak to převálcují, pak se hrozně diví. Všechno je to, všechno je to pozdě. Tak, když už tedy jsem já vybral tuto, tuto infografiku, tak jsem potom z těch vašich došlých, došlých různých obrázků, co mi posíláte pro odlehčení, tak jsem vybral vlastně něco, co s tím souvisí, aby to krásně navazovalo a je to vlastně taková narážka na, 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 očkování a na ochranu očkování při covidu, určitě si na to vzpomenete, převedená na to, kolik máme nosit svetrů. Tak já vám to přečtu. Celé Česko plete svetry. Tě, kdo nenosí svetr, budou plné pouliční mrazáky. Jo, není to jenom na očkování, ale je to i na nošení roušek, jestli si vzpomenete. Ne, je, jen svetr udělá za nízkou teplotu definitivní tečku. Můj svetr chrání tebe, tvůj svetr chrání mě. Dva svetry jsou. Jistota. Dojděte si pro posilovací svetr. Tam už jsme zase u toho očkování. Odborníci doporučují čtvrtý sveter, který sice nezahřeje, ale zabrání nejhoršímu průběhu zimy. Mám čtyři svetry protože nejsem idiot. Nevěřte pro kamelské propagandě a noste svetry. Tak. takže tolik, tolik taková věc s nadsázkou, jak říkám, doufám, že ta zima nebude tak krutá a že to přežijeme bez zdraví. No, poslední poznámku tady už bych normálně skončil, ale já jsem včera zaznamenal na televizi Nova Zásadní informaci, že sněmovna vystěhuje Ukrajince z Harachova, aby tam mohli relaxovat poslanci. Mě to zaujalo. Poslanářská sněma totiž nabídla vlastně Ukrajincům v nějakých svých rekreačních zařízeních, jim nabídla prostor, a teď má zase ten prostor zpátky sloužit údajně zákonodárcům, rodinám, zaměstnancům, sněmovny a ty uprchlíci by se do konce roku měli přestěhovat do nějakého jiného zařízení v Lipnici nad Cázavou. Já bych tady chtěl říct, neznám úplný detail, nevím vůbec, kde ta zařízení jsou. Nikdy jsem tam nejel, nikdy bych tam do těch zařízení nejel. Pokud budu trávit někdy volno, dovolenou, kdykoliv v nejbližších letech někde na horách, tak nebudu využívat zařízení poslanecké sněmovny, sám si něco najdu, sám si to zaplatím, půjdu si prostě tam, kam já budu chtít, opravdu to mně přijde, že je nějaký jakoby relikt z minula, upřímně nevím, kdo, kdo těch služeb jako využívá, abych se přiznal, ale když už teda se pomáhá těm Ukrajincům, když už to chceme po těch krajích, po městech, když už tady je nějaká kapacita, tak nech to dál slouží svému účelu. Protože to zase je o tom symbolu, jako jsem o tom mluvil, u těch počtu zaměstnanců na ministerstvech. Jo, že vláda něco jako vyhlásí, nebo my poslanci něco vyhlásíme, to souvisí i s těmi svetry, on to se všechno krásně propojí. Ale potom my sami nejdeme příkladem. Jo, takže Nevím, proč tady to skončilo a proč se oni mají stěhovat. Takže tolik taková jako poznámka. Když už mají lidé pomáhat, tak by ta vláda, poslanci, sněmovna, ty, ty, ty ústřední orgány měly jít příkladem. Takže tolik taková poznámka bych skoro řekl pod čarou. Je to úplná aktuální novinka. S tímhle bych se tedy rozloučil znovu. Připomínám, že mezi svátky připravuju pro vás živák. Pokud budete mít nějaké otázky na mě, už teď je tam začněte psát do komentářů pod toto a další videa, ale označte to prosím pěkně heslem živák, aby to bylo na první dobrou vidět. Já se s vámi loučím opět svým tradičním, i když je to psané černě na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky.